Zdar, tady Strojda, vítám u dalšího videa. Dneska si řekneme něco o tom, jak se ženská černoška má stát novým Jamesem Bondem a o tom, jak má kapitánka, co přivezla nějaký migranty do Itálie, jak má dostat Nobelovu cenu. Taky dvě věci, které spolu zdánlivě nesouvisejí, ale mají jednu zajímavou pojící linku. Tak jdem na to. Tak jak jistě víte, příštího Bonda má hrát ženská černoška, ale pozor, to vlastně tak doopravdy není a to je to hlavní téma toho dnešního videa, o tom, jak se šíří informace poplašný a takovýhle věci. Takže pokud o tom nevíte, tak příštím filmu Jamese Bonda má hrát Agenta 007, má hrát ženská černoška. A když se o tomhle vlastně rozprskly zprávy po českých médiích, tak to vyvolalo obrovský halo, spoustu lidí, hlavně v tom táboře takových těch jakoby tradicionalistických, konzervativních bílých mužů a já nevím čeho všeho, o tom, jak vlastně tyhle ty levičáci progresivní, jak už šahají na takový symboly prostě té naší kultury, jako je James Bond. A prostě se na to mohli zase pěkně rozhořčit, jak prostě se nám, jak ten svět náš známý, jak mizí pod rukama. Ale ve skutečnosti, když se v tom začnete jakoby hrabat hlouběji, tak zjistíte, o čem to vlastně pořádně je. První věc je, že se to objevilo na Daily Mail na britských novinách bez nějakého pořádného ověření zdrojů a tak. A hned se to chytí všechny další média. A i tak ta samotná zpráva je vlastně konkrétnější v tom, že ve skutečnosti to není tak, že vlastně místo, já nevím, Craiga nebo toho aktuálního Jamese Bonda a v návaznosti na ty předchozí Jamesy Bondy, že vlastně James Bond bude ženská a ještě černoška navíc, tak ve skutečnosti to je to postavený tak, že ona bude jakoby tím agentem 007, protože ten Daniel Craig, nebo ten James Bond v podání Daniela Craiga, tak v tom díle má nějak jako dočasně ustoupit do pozadí, takže vlastně na jeho pozici nastoupí někdo jiný a je to ženská černoška. Ale ve skutečnosti tam bude furt hrát Daniel Craig, toho Jamese Bonda s tím jménem a agent 007 s tím označením bude prostě ženská černoška. Takže to není tak, že by prostě ten James Bond, ta ikonická postava, takhle jako by zmizela. Je to možná tak jako by trošku napůl, jo. Z mýho pohledu, za první mě by bylo úplně jedno, kdyby Jamese Bonda měla hrát najednou ženská, i když to je jakoby fakt postavený na hlavu, ale mi to prostě jakoby jedno, já si prostě kvůli tomu žíli bych si netrhal. Ale spíš mě to teď v tuhle chvíli přijde jako jenom zajímavý jakoby příběhový obrat, vzhledem k tomu, že to je kolikátý díl, 20. nějaký díl a musí být s něčím originálním, tak tohle je západka, která mi přijde docela jako dobře originální a mohlo by to být zajímavý. Jo, ale samozřejmě všichni se chytli toho, jenom že prostě byl nějak, já nevím ani jak to pořádně ty titulky, ale že Jamese Bonda má hrát ženská a teď se to spojilo s těma zprávama v hlavách těch lidí, že ta Ariel morská pana, že má být prostě černoška a nevím koho dalšího mají hrát, ne černoši, ne běloši, teda ne běloši, ne azijati, ale prostě zase jiný postavy, nebo já nevím, protitelé duchu byly teďka nějaký ženský místo chlapů a takovýhle věci, že se dělají tyhle vylomeniny v tom levičáckým Hollywoodu. Ale hlavní je, že se všichni chytli prostě té hlavní zprávy a nad tím začali prostě kroutit hlavou. Samozřejmě platí, že to prostě je ženská černoška, což samozřejmě může nadbíhat prostě nějakým těm progresivním jakoby proudům, aby to bylo nějakým způsobem korektní. Takže jako chápu, že to může někoho triggerovat, ale prostě není to prostě krach celý té značky, je to jenom prostě nějaký příběhový trochu zvrat. Jo. Zajímavý je, že třeba když by někdo utočil jakoby na samotný odkaz toho příběhu, toho o tom Jamese Bondovi, tak vlastně oproti té původní předloze se ta série odklonila, co se týče těch genderových tématů už jakoby dávno, že ta šéfka to MI6, nebo co to je za organizaci, tak je vlastně ženská, což vlastně v tom původním příběhu taky není. Vystupuje tam spousta vlastně charakterů, který vlastně jsou zase taky nějaký silný, emancipovaný ženský a přitom v té sérii původní taky, nebo jestli to je nějaká knižní předloha, tak tam taky vůbec nejsou. Takže vlastně jakoby ta už dávno je to v tomhle smyslu jakoby progresivní, ale nikdy to nikdo pořádně neřešil, až teďka, protože teď je prostě populární dělat takhle halo kvůli mediálním bublinám, aniž by si někdo přečet pořádně celý ten článek a s trochu chladnou hlavou se nad tím zamyslet, jo. Takže tak.
No a druhá věc je, to je úplně podobného druhu, jo. To se zase začala rozjíždět zpráva, možná to ještě bude rezonovat, já to mám relativně čerstvý, je o tom, jak je nějaká ta kapitánka německá, Karola Raketová, nebo jak se jmenuje, jak prostě přivezla nějaký ty uprchlíky z Libie a i přes zákaz prostě vstupu do italských přístavů, tak prostě přistála a teďka je obviněná z nějakých porušení nějakých zákonů a hrozí z nějakých 10 let a tak. No a k tomu se objevila zpráva, já teď nevím, co říct dřív, k tomu se objevila zpráva, že... Já tady na mě svítí svíčko, co? Tak snad to je lepší. K tomu se objevila zpráva, že má dostat Nobelovu cenu míru, asi, nebo něco takového. Já jsem to chytl na Facebooku Tomáše Zdychovského, o kterém jsem častěji mluvil a sleduju ho na Facebooku, kde psal vlastně příspěvek o tom, kam ten svět spěje, že vlastně... ta kapitánka ta Raketová, že jí několik organizací nominuje na Nobelovu cenu míru a přitom vlastně řidiči kamionů, který jsou odsuzovaný za to, že jim někdo vleze prostě do jejich kamionu nějaký zase uprchlíci nebo migranti nějaký ekonomický klidně a oni o tom nevědějí a za to jsou vlastně odsuzovaný, protože se zároveň objevil případ nějaký, že nějakého řidiče kamionu zase českého, asi nevím, odsoudili na 2 roky, předtím odsoudili zase jinýho, ten se jmenuje Sagan, myslím, jak ten cyklista, tak toho taky odsoudili a za něj hodně bojoval právě Tomáš Zdychovský, dost o tom furt jakoby psal, hlavně na Facebooku za něj bojoval, ale i jakoby i na poli toho Evropského parlamentu do toho nějak docela šel. Takže to byl jeden případ, teď je nějaký druhý případ, který prostě hnedka zase, když si ho přečtete, tak máte pocit, hele, to zase mu někdo vlezl do kamionu. Ale vlastně reálně o tom případu nevíme nic konkrétního nikdo. A konkrétně tohle klidně mohl být případ, že ten řidič za to, že fakt jakoby mohl pašovat ty lidi, jo. To se neví, jo. Víme, že ten druhý případ toho Sagana, kde prostě, který je hodně zmapovaný i díky Zdechovskému, kde opravdu jakoby to vypadá, že ho ten systém prostě semlel, aniž by to byla pravda to, co se tvrdí, aniž by proti němu byly důkazy. Ale ten druhý případ, ten ani v těch článkách není jméno toho řidiče a stejně vlastně takhle automaticky si myslíme, že to je jako oběť nějakého systému. No ale zpátky k té Raketové. Takže on v tom příspěvku napsal, že několik organizací chce nominovat na cenu míru a já jsem tam napsal pod to komentář, že bych rád viděl zdroj na to tvrzení, že několik organizací jí navrhlo na Nobelovu cenu, protože jsem, když jsem to tam viděl, tak jsem hnedka začal hledat tu informaci o tom, jestli to teda je pravda. A jediný, co jsem našel, bylo, že nějaký spisovatel z Peru jí vlastně navrhuje na Nobelovu cenu míru a že jsem našel i nějakou petici na Change.org, která jakoby je pro, aby dostala tu cenu míru a tam bylo 23 lidí, jo, ne 23 tisíc nebo 230 tisíc, ale 23 lidí. A nic jiného jsem fakt nenašel a zkoušel jsem to česky, anglicky, dobře, no. Jako neskoumal jsem to úplně super, jakoby důkladně, ale na první dobrou bych určitě takovýhle, kdyby to bylo fakt pravda, tak bych takový věci jako našel. Tak jsem to tam nenašel, napsal jsem ten příspěvek a že bych to rád slyšel, protože prostě samozřejmě ten její čin, tak to zmínit můžu, taky je hodně jakoby pochybnej a já, mě to je zase celkem jakoby jedno. To moje hodnocení tý celý její akce je, že klidně ať je takováhle jakoby humanistická nebo něco a doveze tam ty uprchlíky i přes nějaký zákaz, ale v tu chvíli se stává vlastně jakýmsi, jakoby vlastně položí svoji svobodu za to, aby tam ty lidi dovezla, tak pokud je ochotná tohle udělat a porušila nějaký ty zákony, tak ať podle zákonu je teďka odsouzená a s těma zase migrantama se zachází jak s nějakýma, jakýmakoliv jinýma, jo, tohle jedna loď prostě celou tu migrační krizi nerozřeší, jo. Takže to je pak celkem jedno. Trochu divný je, že se za ní staví zřejmě nějakým způsobem i německá vláda a fakt se z ní stává taková jakoby mučednice tohodle a zase nějaký symbol toho, tý vstřícnosti k těm uprchlíkům a celý je to prostě takový divný z tohohle hlediska a asi to té situaci nepomáhá, spíš to zase přelivá ten benzín do ohně. Ale já se vracím, chci se vrátit té Nobelově ceně míru, kterou prostě reálně nikdo takhle ji nenavrhuje, jen to zmínil nějaký jeden spisovatel, ale hned to začíná kolovat jako prostě zase mím takovej, že si to lidi myslej. A i pod tím příspěvkem toho Tomáše Zdychovského tam lidi začali psát něco o těch organizacích, protože ty organizace hnedka, když tam napíšete několik organizací, tak si tam hnedka můžete doplnit neziskových organizací, protože ty jsou taky hnedka první jako na ráně, takže tam hnedka někdo kritizoval ty organizace a potom jakoby kdo nás někde takhle zastupuje a takovýhle věci. A všichni to začínají hejtovat, že má dostat Nobelovu cenu míru. A přitom nikdo reálně jí na to nenavrhuje. Když jsem tam napsal ten komentář, tak nějaký 3 lidi mi na to odpověděli. Jeden tam psal. Jeden tam mě poslal odkaz na Echo 24, což byl nějaký zamčený článek, ale našel jsem jiný
článek na Echo 24 o tom samým a tam přesně psali o tom, co jsem říkal, že jenom nějaký spisovatel ji navrhuje, ale oni to samozřejmě museli dát do titulku, jo, že může mít i Nobelovu cenu, nebo kdo bude mít další Nobelovku, jestli Greta nebo tato Karola, ale přitom jakoby ji navrhuje jeden člověk a spíš to zase jenom živějí novináři, protože to je mediálně vděčný titulek. Pak mě tam někdo druhý hodil článek na nějaký anglicky psaný zase o tom spisovateli, což je přesně článek, který jsem našel já a on mi ho tam hodil ten odkaz. Jako asi nějaký jakoby důkaz o tom, že to je pravda. A já mu píšu, jako jasně, to je dobrý článek, ale z toho jsem přesně vycházel já, takže co mi chceš dokázat, že neumíš číst nebo jako co? A třetím jsem mi tam se smajlíkem napsal, víš, co je to internet nebo něco takového. Tak já jsem napsal, jako když jsem teda tak tupej, tak mi to na tom internetu najdi, jo? Že ty lidi vlastně ani nikdo mi tam ten odkaz nedal. Když už mi tam ten odkaz někdo dal, tak to jsou odkazy, které potvrzují to, co jsem psal já, a ne to, co tvrdí jakby oni. Takže oni mi tam házejí odkazy, aniž by si je sami jako přečetli. A vlastně ta informace v tu chvíli pro mě není ani náhodou pravdivá. On tam ten jeden zmínil, že má dostat i nějaký jiný ceny a že to snad bylo i ve zprávách, jo, což je prostě jedna paní povídala. V dnešní době se na všechno, minimálně na tom internetu, zdroj nějaký najde. Ale nic víc mi k tomu vlastně nedodali. Jo. Takže co tím chci říct, jo? Že zase prostě se objeví nějaká takováhle informace, která se týká nějakého komplexního nečernobílého problému, ale všichni si i na základě jenom jednoho blbýho příspěvku si na tom udělají vlastně nějaký názor. A když ten názor, jakoby chci ho nějakým způsobem prostě kritizovat, nebo chci ho nějak ověřit, tak mi na to začnou házet nějaký odkazy, které se sami ani nepřečtou. Takže vlastně i když se snažejí nějakým způsobem ten svůj názor podložit, třeba ty lidi, tak vlastně v tom taky hnedka selžou, protože si to nedokážou ani po sobě přečíst. Jo. Takže jak lidi strašně rychle naskakujou na tyhle ty zase mediální prostě zkratky a nafouklý titulky, aniž by to vlastně byla ve skutečnosti, aniž by to byla pravda, nebo aniž by to nebylo takový černobílý, protože nějaká pravda trochu to tam samozřejmě je, protože tam je ta černoška v tom Jamesi Bondovi a ta kapitánka je prostě nějakým způsobem hodně kontroverzní osoba tím svým činem a tím, jak se to vyvíjí dál. Jo, ale prostě tím, když se přiživují tyhle ty jednotlivý jakoby mediální bubliny, tak jsou vzniká prostě takováhle vyhrocená story, která prostě takhle reálně ani není. No. A v tomhle tom prostě dneska žijeme. A já doufám, že tahle doba brzy přejde, že prostě minimálně generace po nás, že to naučíme naše děti, ať jsou mnohem zdrženlivější, ať jsou mnohem kritičtější těm zprávám, ať si uvědomujou, že to, co se šíří prostě v těch médiích a na sociálních sítích, že to jsou přefouklé věci, které kolikrát jsou prostě trochu jinak, nebo trochu víc jinak, anebo jsou i klidně lživý, nebo manipulační a není radno prostě tomu hnedka věřit a radši prostě být trošku jako nad věcí a všechno takhle neprožívat. No. Takže tak, to je všechno. Díky za dokoukání. Určitě mi napište do komentáře, co si myslíte o černošce v Jamesi Bondovi a o té kapitánce, protože o tom sice to video dneska není, ale určitě se k tomu vyjádřit chcete. Pokud se vám to líbilo, tak hoďte like a my se uvidíme u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak čau. Zajímavou pojící linku. Tak, jdem na to.